Hvězda ranního Mejdanu na Fajn Rádiu. Další díl naší nový reality show Hvězda ranního Mejdanu. Ano, ve které vy si vyberete nějakou svoji hvězdu, napíšete nám SMSku a my vás s ní spojíme. To, co jí řeknete, tak to už je absolutně na vás. Nedávno jsme tady měli Martinu, která se chtěla spojit s Tomiem Okamurou, známým investorem, a chtěla ho pozvat na kafe. No a dneska to bude v podstatě hodně podobný, jestli se nepletu, protože na drátě je Petra. Ahoj Petro. Ahoj Kuci. Čau Peťo, hele, tak co to bude? S kým budeme volat? Ale ráda bych Martina Kociana z Lunetiku, jestli by to bylo možný. Hele, a nejsi ty jeho máma, nejsi? Tak to jako fakt nejsem, jako. Dobrý, jdeme volat Martinovi Kociánovi, mimochodem, pro ty z vás, který si to už třeba nepamatujete, Martin Kocián, to je ten blondětej. Haló? To je Martin Kocián. Ano, u telefonu. Tady je Petra, já mám na vás prozvičku, máte chvilku čas? Jasně. Já se chci jenom domluvit, nebylo by možné s váma se domluvit na nějakém kafičku, že bychom se někde sešli, já jsem taková velká faninka vaše. A ráda bych vás viděla naživo, protože jsem nikdy tu příležitost neměla, nebo byla jsem na nějakých koncertech, když mi bylo 13, ale takové jako dělosti, tak furt o tom přemýšlím a získala jsem na vás číslo a chtěla jsem se domluvit, jestli by bylo možné nějaký kafíčko. To je nějaká sranda, ne, tohle? Proč sranda? Nevím, to přijde takový docela ulítlý, jako. Proč ulítlý, jako, to nemáte takovýhle faninky, který se vám snaží dovolat vytáhnout vás na kafe? Ne, nemám. Tak to musíme nechce věřit. To, nemám to možná dřív, ale teď už jako ne. No, tak já nevím, vy jste z Litvínova, já jsem z Mostu, to není tak daleko. Myslím, že se domluvit. No tak na kafe chodím s někým, koho znám a nejsem na zavolání, jestli mi rozumíte. To chápu, ale na druhou stranu, jak vás mám jinde jako odchytnout, nebo kde vás mám sehnout? Na koncertě nebo na nějakém mém vystoupení. Kdybyste byla fanoušek, tak si sledujete můj Facebook nebo nějakým způsobem kontaktujete osobně, ale přes telefon samozřejmě nebudu na kafe, nejsem blázen. Takže mám zkusit přes Facebook, jo, a to mám větší šanci. No, nevím, jestli máte šanci, ale tak tam aspoň uvidíte, co dělám a kde jsem, a tak jako normální člověk, když se musí seznámit, tak asi osobně, ne? Já bych to taky tak řešil. Třeba já, kdybych se chtěl seznámit s Helenkou Vondráčkou, tak taky budu určitě zajít na e-kontakt. Dobře, tak já to zkusím přes Facebook, no. Tak jo, děkuji. Dobře, tak jo. Tak jo, tak si mějte zatím hezky, nashranou. Vy taky, nashranou. No. Tak hele, takhle, no. Jako myslím si, že je to charakter teda. Charakter to je, byl trošku nalomený, jako, ale pak něco se mi zdá, že lehce vycítil a dostal strach. No, já si myslím, že to hlavní je, že si konečně slyšela na vlastní uši a povídala si s tvojí oblíbenou hvězdou, to se cení, ne? No úplně super, moc děkuji, takže já to určitě samozřejmě zkusím přes Facebook, jako co vám mám povídat, hned na to. Určitě to zkus, a kdyby to náhodou klaplo, tak jsem zvědavý, jak bude tenhle příběh pokračovat. No rozhodně vám zavolám, jak to dopadlo. Hele, tak jo, vyper si kalhotky, děkujem za zavolání a měj se hezky, jo? Taky, čau. Čau.